Ahoj lidi, já vás zdravím, tady Vlčák a pokračování Tomb Raideru teďka vůbec. Ale vůbec netuším, kde jsem skončil. Ale byli jsme tady. Nebyli, viď? Jo, nebyli, viď? A s kým se bavíš? Ale tohle to teda... Oho. Nic nedá, to je málo součástek. Páčím, páčím, páčím! Oh, pardon. Nice. Utíkej, Laro, utíkej. Už neboj se. Tak jo, Laro, jdeme na to. Tohle už jsme spolu přece jednou... Ty vole, kdy se tady je? Jo. Tohle už jsme spolu přece jednou zažili. Okej. Šikovná holka. Velmi šikovná holka. Kam lezeme teď? Ještě šikovnější holka. Wow, ty seš tak... Počkej se mne. Hej, nebo jo. Hej, nejdu já blbě. Počkat, počkat. Kam mám jít? Joha! Nebojím se, že bychom to nezvládli. Zas tak mizernej hráč snad nejsem. Jo, počkat. Musíme využít. Musíme využít tohle a teďka už nevím. Nějak úplně... Nějak úplně otáč. Ne. Jo, já už vím. Ale musíš se trefit. Tak pěkně. To je ono. Už víme. Tak šplhej, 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 pojď, pojď, pojď. To jako já ji jenom pozbuzuju, víte? Ej, počkej, počkej, to asi ne. No. Tak když to říkáš. Wow. Ty vole. Lara, wow. Watch out. Those bastards are heading your way. We did everything we could to slow them down. Thanks, Reyes. No, tak asi nedostatečně. Najednou.
Nejdřív máš s Larou problémy a teďka bez mě neodejdete. Oh! Tyjo, malem jsem už nezmáčk Ečko. Malem jsem se už nezasek takhle do zdi. OK, Laro. Do prdele. Ne, ne, tak to se nepovedlo, to jsem fakt nechtěl. Ale teďka vím, kde jsem pochybil, kde se stala chyba. A už se to znovu nestane. Tak, zase knutím. Pháním. Vyskočení po vyskočení, super. Tak, plhám šplhej. Plhám šplhej, holka. Takže. Jo, jasně. Díky, Himiko. Vím, že to vypadá, že se to jako trošku čuká, ale opravdu ne. Možná to tak nevypadá, ale běží to plynule. Jo. Uf. Jej, chytí se. Takže já lezu blbě. Ne, nelezu. Takže dobře lezu. Tak, bomba. Co to tady je? Nic pro mě, ale. No, tak nic. Tak aspoň save game. Nic jiného. Tak, hej. Jo, pak mám slušný FPSka. V pohodě. Ale prostě Tomb Raider to dělá. Jo, jasný, to vypadá bohdel. Že ta Himiko je svíňa. Ale to hej. Taky hodná holka. Zvládne. To prostě Laro dává. Tak nahoru. Jo, pardon. Tu jsme tady. Ty jo, jsem dobrý. Jsem tady, ne, nechci to přeskočit. Blázen, blázen! Tak, teď to bude jako divočejší. Ty jo, nakolikrát jsem to dělal poprvé, ty jo, já už nevím. Můžu vám ale bezpečně říct, že to nebylo na poprvé. Tak pojď. Tyhle ty jsou v pohodě, jako to... Těhle těch se nemusíte vůbec obávat. Pojď. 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 Doraž ho. Jo,
Tak, pěkně, pojď. Doraž ho. Jo, přesně takhle. Tak se to dělá. Tak, součástky, no, začínám, jsou už asi hodno platný tady. Náboje si tady, určitě vyber si náboje. Těch jako tady bude nedostatek. No, jasně, úprava zbraně. Oh. Jo, dobrý. Probuď se má královno. Die, bitch. Pardon. Pojď. Jste v palici. Já to nechci dělat na několikrát, jako jsem to dělal poprvé. Můžu tě vypnout? No. Oh, ten debil. Hej! Pomoc! K sakru! K sakru! Dělej! Lutuj! Varo, lutuj! Nic, hej, ne. Tak pojď. O, oh, dobrý. Sakru, Laro. Super. Super. Sakra. Tak pojď. Dobrý. Tak, bomba. Máme vylutováno. Můžeme jít dál. Hej, já potřebuji jít dál. Jo, on se vám objeví taky ten velký. Sakra. Ne. Tak tam ne. Tady to bude králu. Hej, počkej, to nemůžu přeskočit přece v životě. A jako neblázní. Tak já to zkusím, no. Okej, Laro. Jo, skáčeš dobře. Fouká tu vítr. Povstaň! To je ten velký hajzl. Pojď, chlapci!
Oho! Do prdele! Ježiš, marná. Jo, dobrý. Dozad. Musíte... Musíte mu jít dozad. Prostě záda, slabina. Pojď. Jo. Prostě... Oh. Prostě to dáváme. Tak pojď. Teď. Jo. Dobře. Jo, mačkejte. Jo, jo, jo. Mačkám. Fuj. Probuď se, má královno. Hej, jak to, že tě... Jo, můžu tě lupnout. Jedinou kliku, kámo. Takovýho velkýho, my jsme si ho nemohli lítnout, no to jako... Napomeň. Tak, utíkej, Laro. Bacha, jo, někde je Matias. Počkat! Co jsem měl dělat s tou zbraní? Mačkáním E se bráníš, jo? Mačkám, mačkám. Zap, bohužel zap. Sakru. Střílej, střílej. Já nevím, že tyhle ty hajzlové vždycky tolika vydržej. Tak, vykryjí, přesně. Thank you.
There's Laura. She's got Sam. She did it. I think she's going to be okay. What happened up there? It's over. We can go now. All right, let's get the hell out of here. I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand. Need anything? Don't really know what happened to you on that island. Judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know. Anyway, we'll be home soon. I'm not going home. Takže jo, lidi, dohráli jsme Tomb Raider. Já vám děkuju za sledování, doufám, že se vám Let's Play líbil. No a teď by to chtělo už akorát vybrat vlastně plnohodnotného nástupce hry Tomb Raider. Takže vám ještě jednou děkuju vám za trpělivost, pokud se vám video líbilo, dejte like. Nezapomeňte na moji stránku na Facebooku, která je vlastně v popisku videa. No a budu se na vás těšit zase nějaký jiný hry a dalšího videa. Takže se mějte a ahoj.